Černo, nepříliš přesně, Kulich, Šapovaliva, gól! Takhle to půjde, Matyáši! Mičkov ujel teď Čechovi a bohužel je to gól. Takhle to nemělo být na začátku druhé třetiny. Buchala propadl a Rusové dávají z protiútoku na 2-1. Upřímně řečeno, asi to tam nebylo úplně čisté, ale oni se, Rusové, dokážou prosadit i tak. Je to dokonce Ilja Rogovský, člen čtvrtého útoku. Teď ale u puku právě Ruslan Gazizov. Přenechává Mirošničenkovi, no a tohle byla nádherná souhra. Na jejímž konci je Grigorjev. Tady je Kulich. Vrčí Kago! Tak pozor, jiskřička naděje je tady. Ale ještě. A pozor, tady je další nájezd ruského hráče a gól. 2-5 a hádejte kdo, Matvěj Mičkov. Demidov, Trikozov a 6-2. Bud. Pět daného Bud a Bud je stále ve hře. No a je to už 7-2. Výborně se tam totiž zorientoval Ilja Rogovský. Šalé. Jsou to dobře na Petra. Ještě je to nakonec gól, tak přece jsme se dočkali. Využitá přesilovka a 27 vteřin před koncem zápasu. Češi korigují stav na 3-7. Ano, tak Dominik Petr. Je to jasné. Rusové vítězí ve skupině A. Postupují do semifinále z prvního místa bez ztráty kytičky. Naopak český tým si zahraje pouze o páté místo.